zdraví vás Mangrafák a právě jsme viděli, jak vesničan zmizel. Ale Mangrafák natáčí na jiných videích, tak jestli chcete koukat na něj, tak jděte, protože dnešní video natáčí Durost. A jeho společník, jehož jméno nemá, ale budeme mu říkat pan divný, čau. Jo, nazdar. Tak dobré, no. No, dobré. Jestli nevíte, jak jsme tu scénku s Mangrafákem udělali, tak jsme ho požádali, aby on nám sem nahrál takovou scénku, aby vlastně do mýho iPhoneku jsme se spojili se Skypem, což vy mi určitě nevěříte, že jsem si neskypoval s Mangrafákem, určitě máte dobrý důvod, proč by si skypoval s takovou lamou. No jasně, že jo. Ale je to možný, nahráli jsme to, protože on si mě pak hned vymazal a říkal, ať už ho nekontaktuju, ať ho neotravuju, jo, jinak bla bla bla. Jasný, takže jsme si to nahráli a teď jsme to pustili. A chtěl bych vám ukázat svoji farmu marihuana farma. A není to nezákonný v Minecraftu? No to si myslím, že ne. Hlavně když mám ten nový texture pack. Ale nezákonný nevím, rovně žádný zákony neplatí. Vidíte, že to tu mám pěkně za sebou, je to hezká marihuana, bohužel má jenom zatím 4 listy, protože nevyrostla, vidíte to, marihuana. Ukážeme, jo, kámo, jak roste. Jo, a kde můžete vidět marihuanu, už nám zase někam spadla, tyhle, já jsem věděl, jsou uličnice nezbední, ty vole. Jako by ty marihuany měly nohy a už na tebe zdrhla. Jo, přesně. No, tak se vrátíme k tématu texture pack. Jo, vrátíme se k tématu texture pack. Vidíte, že mám novej texture pack. To už jako můžete vidět. Jo, vodička je krásná. Koukneme se na ní tím, že si dáme, aby jsme viděli ve tmě. Protože ve vodě je taky tma. Můžete vidět, že je naprosto nezbytné, že ráno budu mít blankitné. Ale ještě si něco ukážeme k té marihuaně. Protože dnešním dílem skoro budeme kecat o té marihuaně. Budu se cítit happy, až si vykouřím svýho jointa. Jointy. Nespívej, Danny, marihuana. Be happy. Ej, divný kaktus, ty. Ten si strčíme do prdela třeba. To by býchalo. Teď další kaktus. Píčo, jako víc přerostlej baseballovej míč. Já hledám, kde vesničaný kokoty. Vidíte, že mám dobrý brnění, jo? Já jsem originální. Jo, vidíte, že mám jiný helmy, jo? To je skeleton, tohle je skal, skeleton, zombík. Tohle je normální Steve a Creeper. Nadí hnědý vejce. Ne. Jo, hnědý. Hnědý jako ohno, protože si to pamatuju. Dobrý. Tak písnička nám stačila. Hele, budeme obchodovat. Ahoj. Chci vám ukázat, že oni mají malý dětičky, který se hrozně rozmnožují, jo? Čumte na to, chtějí moji marihuanu. Zmrdi.
Malí zlodějové. Jo, hele jo. Ne do nich. Čum, jak mu je jednu fláknu, jo? Přesně mezi nos. Mezi oči. Co čumíš? Ty těžký tisku? Co čumíš? Hovno dostaneš. Hej, čum, jo? Jak si na mě takovej prcek dovoluje? Co mi chcete? Zase dělá chytrýho. Jo, vy děláte chytrý, ty vole. Ale až vám, jo? Až vám jednu... Čtyři restou mě, jo, ty jo. Čum, vole, já se jich bojím. Oni mě voprcaj, jich je hodně, oni mě voprcaj. Už o tom přemýšlej. A zasíná tu tma. Chtějí mě voprcat. Malý hajzlové. Přesně. Abyste zgebli! Hej, co čumíš? Ten dělá to, tutýho, zmlaďo ho. To ty si na mě nadával, viď, včera. Jaký mám rozervaný ksik, čumte, jo? Nadával mi, že mám rozervaný ksich. Čum, to jsi posral, hošku, a ty na mě čumíš, jako kdybych měl v hubě péro, ty vole. Chceš tam mýho? Chceš mýho do huby? Čum, jo? No takovýho jsi ještě v hubě neměl. Dobré, jsem na ně hrozně nasraný, protože mi chtějí vzít moji Mariánku. Milášek, neboj zlatíčku, my zůstaneme spolu. Tak, máme tu další marihuanu. Si ještě ukážeme, ještě na knihy, tak jo. Taky až tady skončíme. Čum to jo, včera jsem byl na lovu creeperu. Včera jsem byl na lovu creeperu a neuvěříte, stál jsem z creepera kůži, jo. A mám normálně creeperovou postel. Jo, koukejte. Creepere. Tyve, on mě určitě celou noc vrcinka, když jsem spinkal. Hej, co tu děláš? Co dostane, hej. Spadneš. Já mám nový hobby. Stakání pidižvíků. Jak to, že to přežili? Čum, já ho jdu voprcat. Máš na lepší. Mám, no. Já, pojďte mi lízat koule. Ah. Ty nezbedníku. Fuj, už máš péro červené, já vím. Hej, ty se na mě koukal, jak to dělám? Hele, spadne, jo? Čumí. Jo, padlo prachy, nebo co to bylo? Hovna, se posral strachy. Ale jo, tohodle... A když jsem otevří dveře, to jsou kajdy. Ty jsi otevřel tebe. Oh. Ty vole, on mi tam krade Mariánku, jako... Marihuanu, hajzla jeden. Jsem si tam měl dát tyba ironový dveře. Já vím, kotě, jsme tu sami. Jsme tu sami. Už jsme si užili, ale ty jsi zloděj, takže jako vypadni. Hej, jak se sere strachy. Sere strach. Tak cípni. Já tebe nosím. Jo, hele, čumte, včera jsem šel jen tak, jo, taky na lov creeperu a neuvěříte tomu. Na mě si dovolovali, ty vole, dva vesničané. Tak jsem jednomu takovou napálil, až mu z tašky vyletěl slabý kář. Ale nebyl ještě popsaný. O nic. Tak. Si ukážeme ještě jiný texturper? Ne, to už je všechno u tohoto videa. Uvidíme se příště u našich dalších kravinek, protože dneska to bylo povídáním a hlavně jebání. A hlavně o marihuaně. Nesmíte to na mě bonznout, jinak já... Jinak já se rozprejím. Do vězení! Tak čau.